rašelina, ale jsou to pouze, to podstatné, prostě, co je z té rašeliny, a to jsou peloidy. Či je to extrakt. Čili tam nejsou žádný takový to, jak se říká, bahenní koupele. Jo, lidi jsou zvyklí prostě bahenní koupele, tak jak třeba je tam ta dáma na té titulní stránce, to je skutečně... No, ano, to by měli ano, ale reálně, jenže v tomhle tom, prostě, když si potom cveknete někde nebo uděláte třeba aspoň ten roztok na ty lokální zábaly, tak to je prostě jenom tak jakoby zabarvená voda. A to je zabarvená právě těma peloidama, což je, jak říkám, to nejpodstatnější, prostě to, co tu rašelinu dělá rašelinou, co tam dělá ty úžasné terapeutické účinky, to jsou právě ty peloidy. A peloidy... Už si ho našel. To jsou v podstatě desetitisíce let starý věci, který vlastně bez přístupu k kyslíku, čili to je takový ten anaerobní rozpad, humifikace, ne huminifikace, jak ty tam někde píšeš. Tak a výhoda je to, že to zůstalo, že je to schovaný pod vodou. Jo? Čili tam se nic špatného, takový, co je teď ve vzduchu, tak to se na tom absolutně neprojevilo. Čili to jsou věci, které normálním způsobem nikde se nenajdou. Jedině prostě až úplně dole. A navíc tu balnou rašelinu, kterou my bereme, u nás je spousta, se jí těží. Jo? Ale my to máme, jsou tři certifikované rašeliniště v Evropě, který mají tu nejkvalitnější rašelinu a ani jedno z nich bohužel není v Česku. No, takže my to vozíme někde ze severu nahoře a tam ještě ten for je v tom, že tam jsou asi 3 vrstvy vždycky v tom rašeliništi a ta nejkvalitnější rašelina, tam, kde prostě jsou právě tyhle ty peloidy, je až ta úplně spodní vrstva. Ta se tady u nás vůbec netěží, to tam nechávají. No, takže u nás to zatím neumíme. A to, co je podstatné, že tohle to umí jednak perfektně jemňounce, čili takovým tím příjemným způsobem prostě vyčistit tu pokožku, vytáhnout z toho všechny ty škodliviny a na druhé straně jí to dodá všechny. Ono to je, má to podobný ten organický, jako, jak bych to řekl, ne účinek, to složení. Jo, to složení má podobný jako ta naše tkáň, takže ono jí to přesně dodá všechny ty látky, které ta pleť potřebuje. Umí to stimulovat imunitu těch buněk, metabolický procesy, čili to pročišťování, regeneraci a tak dále. A proto to má tak úžasný vliv. Navíc to ještě velice příznivě působí na tu centrální nervovou soustavu. Jo. Tím, když se do toho té půlhoďky naložíte, tak po té půlhodině, ještě když tu půlhodinu člověk potom dotáhne další půlhodinou někde zabalený, jenom na nic nemyslet, jenom vnímat prostě to, jak se cítí, tak je to opravdu očistný proces. Pro ženský to je podstatný. Já se vždycky ptám, co to je tohleto, jsem se dověděl, že to je koření, že to mají v kuchyni. Já si říkám, milostivá, to je extrakt.